Studio Bystré a Bystré Production uvádí Evžen Cestovatel. To je on, Evžen. Chlapec, na kterého se už od narození lepí smůla. V životě to nemá vůbec, ale vůbec jednoduché. Lidé si totiž o něm myslí, že rozum moc nepobral. A na co šáhne? No, to jednoduše skurví. Bohužel kvůli těmto jeho negativních vlastnostem je bez přátel. Myslí si, že je nešika, loser, nula. Proto většinu času tráví sám, buď to prací kolem domu, kterou si myslí, že zvládá, ale nezvládá. Nebo procházkami v přírodě, kde se sklidní. No, sklidní se i jiným způsobem. Alkoholem. Pojďme si ukázat, jak vypadá asi jeho normální den. Tady je příklad toho, jak ho mají rádi místní obyvatelé. Pěkně vydařilo, víte. Jeho vrstevníci si z něj dělají srandu. Zajímá sníme, ty vole. Uchází, ty vole. Evža, koukej, Evža, koukej. Napuste mu to, napuste mu to. Evža. Evža. Napuste. Čekej. Evžo, pojď sem. Evžo, pojď sem. Evžo, čau. Pojď k nám, Evžo. Pojď, máme tady pro tebe. Ty jsi starý dobrý kámoš. Děkuji, já vím, že smrdí, ale tak ho nech bejt. Pojď, Evžo. Evžo, máš tady speciálka. Si ťukni s náma. Není to žádný triček, jo? Na tebe, Evžo. Vždycky jsme tě měli rádi. Čau. Čau, zdar. Na zdraví. Čau. Krásný, jo. Co je, Evžo? Co pak se to do toho nalévi, ty vole? On to vypije. Táhni, Evžo, ne, vole. Už se nevracej. Čau. No, představování už bylo dost. Každý si už obrázek o něm udělá sám. Tímto zahajuji náš příběh. Yeah.
krutej. Tak rychle, než si to rozmyslím, ty vole. Nic se mi nedaří, houby nerostou, pokaždé něco skurvím, oblovačky podpálím, je to na hovno, ty vole. Proč já zrovna v tom životě, ty vole? Vidíš to, proč já, ty vole? Prostě jdu, ty vole? Nevím, je to na hovno. Yeah! Oh, ty krávo, to další smůla na vrch, ty vole. Tyva, co to je? Jo, zázrak, tyjo, já jsem narazil tak pořádný počítač, tyjo, tam se si v životě nemohl dovolit, tyjo. To ty nikdo neznal, tyjo. Dele. Jdu na to, ale pavouk zasraný. Patrně, aby to nebylo rozbitý. Opatrně. Se ukáž, holka, jestli jsi v cejku, se na to podívám, nejdeme furt. Ty vole, he. To vypadá to pěkně, tyjo, na to, že jsem to tam pěkně mrdnul, tyjo. No, necháme to být radši. Teď na to prdím, není čas. Já ho zatím uklidím tamhle a večer ho zapojím. Bude bomba, ty fale. Radši mě pomož, ty vole.
Cráku! Cože, co to bylo? Co to bylo? Co? Jako? A klidně se jo, vole, dej to tvůj bazén do prdele, jo? No tak jo, ale tak prostě, já jsem... No, dobrý, vole. Dobrý. Tak sorry, ty jo. Ale nemusel to dělat, ty. To mám tak, když to sranda. Ale moc to nejpadalo. Dobře jsi tam spadnul. Napodobně. To je tvůj bazén? Jo. Pěkný, co? Ty ještě nějaký pivo a bylo by to super. No. No tak tamhle jsou nějaký pivka, tak tam bych co, víš, tak... Poudíš se takový venku, jsou vystavený kousky. No. Je. To přesně potřebujem. To jo. Tak jo, já jsem Evžen. Míla. Tak jo, tak na zdraví. Na zdraví. To je pak, máme to dělo. A, tady je. Tyjo, co to tady je? Krvavina. Tak to zapojíme. První kábl. Pivo. To je dobrý filmek, tyjo. Tyjo, a ten týp je v tým masce. Tyjo, to je masakr. Tyjo. Co on tam dělá? Tyjo. Co se tam děje, tyjo? Nikoli tam hodní po baráku. Úplně zabije. Utíkej, holka. Ne, já tady chci dět. Ne, nikoli zabije. Kde to jsem? Babi. Kde to jsem? Tyjo. Jak jsem se sem dostal? Je to vůbec možný? Co to je tady? Ježišmarja. A Ryžo, co ten tady dělá? A jak ty se sem dostal? Ty nemáš vůbec co dělat. Zabij ho.
Jsem byl tam a teď jsem tady. A co jsi tam prosím ti dělal? Já nevím, co jsem tam dělal. Prostě jsem si pustil film. Tam byl nějaký horor, tak jsem prostě jsem tam... Já nevím. Prostě jsem tam chtěl zmašnout. Prostě tam ženská běžela, že a ten vrah běžel za ní. Já jsem tam chtěl, jak jsem tam takhle pásil do klásnice a nebo jsem v tom filmu. Doopravdy? No jo. A ještě, už ještě jsem doma, tyjo. Ale bráško, já ti fakt děkuju, pojď sem, ty kluku. Pojď, jdem někam, vypnem ten blbej krám, pojď, ať už tam nejsme, tyjo. Pojď, já už to mám dost. Koupěš. Pojď, já ti musím něco povyprávit, pojď, já to pak tu tomu nejvěříš, pojď. No, co se ti stalo? Normálně jsem šel na procházku a takový čistý doušek, znáš to? Jasný. No a najednou, bum, přede mnou je počítač, tyjo. A to pak byla náhoda, jsem byl rád, že jsem ho našel, tyjo. A tak jsem musel, samozřejmě jsem musel odtáhnout domů, že jo. Šel? No počkej, normálně jsem šel, že jo. Jsem ho zkusil zapojit a on má bum, má to začít fungovat, jo? Tak jsem tak k tomu sednu, zapnul jsem si nějaký film a jenom tam nějaká ženská běhala, já jsem to nemohl vidět, tak jsem také plátnu do kávěšnice, schoval jsem se takhle a jenom bum a byl jsem v tom filmu. Cože, si děláš strany, ne? Dělám. Co si vymej? Tak si vymej, že má fakt, já ti říkám pravdu, Mílo. Pak ale jako, a v tom filmu mě mají skvělý zavražit, mají. Tak jsem tam nějak utíkal, tyhle, o tom nevím, jsem měl se zpátky na zemi. Vydal jsi se náhodou nějaký brčko nebo něco předtím? Tam Mílo, co si o mě myslíš? No to je jedno, když je nevěříš, jak mě nevěříš. No, tak věříme dál. Tak jo, a jak se jinak máš? A jo, dobře, jo? Teď jsem byl právě na tom dříví a jako docela dobrý, teď máš ovečky, ty jo.
Mílo, čau. S kým čau. To běžíš? Prdele, Mílo. Nezběl jsem tě kon. Začal běhat. Zrátky, vole. Tyhle jsme si říkali, že s ním nebudem kamarádi, jo. Ale a ty neču. A já tykon jsem s ním běžel chvilku a třetí jsem ho taky. S ním byl chvilku u něj a jako docela dobrý. A to chlapec dobrý to není. To teda Mílo, já už to mám dost, ty tady furt urážej. Ale ty držu, jsem ti říkal. Evžo, kocek, pojď, Evi. To podívej se na to Mílo, no, teďka to... Ale taky bys tam mohli trošku, že bys nám mohl zajít do hospody nebo klen, byt tě docela v pohodě. Ty si dal pitko, tě, byl by hnedka na šrotky, jo. Podívej se, jak vypadá do prdele, jdem v reálu. Já nevím, jo. Co jste za lidi? Sejď jako zrátce Mílo, já nevím, kam jste běželi, můžete pokračovat. Nějaký budeme pokračovat. No tak jo, tak se mějte, jak či tak pak někdy zajdem do hospody. No uvidíme, no. No to s tebou asi už ne, tady jo. Tam máš kámoše a odveď si ho. Tak jo, tak, no. Tak se mějte, tak čau. Jo. Bohem. Nazdar. Hrdličky dvě. Mílo umí napsat. Jo. Na tu prdel, ty vole, buzík Evžen. Hej Evžo! Chytej! Vidíš to, já to mám taky dát! Slyšíš, jak mluví ty vole, jak v opičách, ty vole. Jo, Evžen, vole. A Míla. Míla zklamal, no. Píčové na druhou, no. To je buzík, ty vole. Co ti mohu zastat? Pojď, jak teď vypadám zase. No, dám ti nabízil jsem tě to, skočit do bazénku, dát ti pár pívek, ty a ty mě takhle podrazíš. To teda ne, teda jako. Ne, jak příště si tě zastanu, no, ale... No příště, příště už možná nebude. Ale jo, lidi jsme kamarádi přece. Ale tak... Kluci, oni to přehání někdy, no, ale jinak jsou v pohodě. Jak někdy, furt, když jdu kolem, vždycky mě nahážou v láhve, všechno možný, nadávají mi a všechno možný. Já už tohle nesnesu, Mílo. Já jim něco, že já to s nima domluvím. Potom... Uklidíme pěkně. Teďka si asi si půjdem zablbnout na ten počítač chvilku. Ach jo. Teď tam to máme. Jo, ukaž to. Nějaký parkour. Tyjo, co to je, tyjo? Ukaž to. Co je do prčic? Tak co s tím jedu a jezdu? Když to tak pěkně fungovalo. Nefunguje. To je dobře tížil moc asi. Nebo já nevím. Ty babiční dortiky, že pěkně lehtají střela. Je ti dobře, Filé? A ty se musí jít vysrat. A máš budku, ty vole. Ty vole, jak nás zavolá? Kámo, zastavili jsme se. Na to je počkám, jo? Jo. Ty jo, ty vole, jak pojď. Já ti ukážu, kde je tady šéfem. A tak pojď prsku, dělej. Studiokem. Všechno v pohodě, Filé? Jasný, mám to zváknutý. Tak dělej. A to jsou pohory.
Co jsi udělal Filovi? Co jsi udělal Filovi? Co jsi udělal? Co jsi udělal bombu, vole? Vytáhni mě, vole. Tady kámo. Jeď nám do prdele, řekni, co jsi dělal, vole. No co by, koukám na vás na videu a uvidím, jak tam skáčete. No jasný, já snažím se mi ho narod do prdele, v kedy budu dělat, co to je za nápady tohle? Já taky nevím. Tak serem na něj, nečum dál, pojď si zaběhat s náma klidně. Je, já máš chýbavý spohledem, ti ukážu všechno. Pojď, my ti to vysvětlíme, kámo. Jdem, no, pojď. Ani jeden. Tohle z toho vás máknu ty chlapy. Sledujte, no. Oh, do prdele, hra jsem si kostry. Já jsem ti to říkal, ale všichni HOS, takže nejen blázen, že jo, blázen je prostě nevěříme, že jo, prostě je postižený. No, tak co, už mě věříš teda? Jo, věřím ti, no. A kdy jsi vlastně sehnal tady ten počítač? No to mě nebudeš pak věřit, prostě jsem se šel jako, jsem byl nějak naštvaný, jak jsem se šel projít, jo, a jo, spadl z nějaký stráně pitomy, ale tam prostě tam ležel počítač, tak jsem neváhal, odsal jsem se ho domů, že jo. Tak to je dobrý, no. Ne, to mám štěstí jak prase, ty jo. Kleši mám svůj počítač, ty jo. Můžu jít tam ve filmech, ty vole. Simon, co jsem mám ty byčo měli, co? Až jedně, že by se samo smířili. Tak musíš nějak domluvit, jo. Jo, to se barváš u lidí, prostě. Myslím si, že jsou nějaký borci, ty jo. Jdem ven se projít. A to, mohl jsem se do nějakého filmu taky dostat takhle? Že bych jsem taky šel takhle do nějakého filmu, šlo by to? No šlo. Jo? No. Tak můžem teďkon třeba? No já teď se musím jít vysrat. A
se měj. Jo, tak čau. Ne. Kurva, se posedu. To už to na sebe zatáčí. Ty vole, polest, jelej, polest. Jo. Same, co ty tady? To je smrad. Tyjo, to je štěstíčko, tyjo. Konečně se na mě usmálo štěstí, tyjo. Nový počítač, tyjo, nový kámoš, tyjo. Co víc si přát, tyjo. Prostě paráda, tyjo. Nevím, co říkat, prostě štěstíčko, vole, ty vole, tohle zouka, vole, dělej. Jen tak si tady tak běhá a říkám si, kde seš ty a Evža, co děláte, jak se máte? Tak to je dobrý. No, tak tohle není, běžím dál. No jo, ale to je hejzl papír, to štěstíčko tam se nepřijede teďka, ty vole, no, to je jedno, ty vole. Já. Když nehají se papíry, tak sprcha. Počkej. Já to? Takže mi ukázal to nějaký, že jsem, jak se může dostat do filmu a takhle, že? Počkej. Kecáš. Víš. Pěkného kamaráda, ty a ty mě takhle zradíš, ty to takhle ne, ty ne. Jo, já jsem si s ním dělal srandu. No, znám taky. A on má nějaký nový počítač, že ho prý někdy našel a takhle. Hmm. Takže se může dostávat takhle do každého filmu, jak chce. To jsem nerozuměl. Jo. Ty jsi rád, či jeden. Tak jo. Počkej, já něco na to přichystám. Nechám líbit takhle. Já jsem ti tušil, já jsem ti fakt neměl věřit. Nevěřím. Tak fakt mě věř. A ne? Fakt nevěřím. Tak si zítra u něj stavíme třeba. Tak ti to ukážu. Nevěřím. Tak já se u tebe zítra stavím, jo? Tak ve tři. Tak máš poslední šanci. Jo. Tak čau. Tak kam pak ho vezmeme? Že by sem? Právě to je pak divný. No, tak to víš, to bude, to bude bomba, doufám, že bude litovat, ty. Jo, tak já to tady to. Tak tam prdneme tu kombinaci teda. Jsou tady kluci. Tak budete připravení. Tak snad bude doma. A kam to bude? Božíska. Čau Milo. Čau, jo. Co to je? Sám. Proto jsem přivez. No, já jsem říkal, že máš ten nový počítač. A proč ty jsi prepared? A proč mu to říkal, sakra? A tak to, že jak když přestává. Já ti moc nevěřím, ale pověs, jak to dopadlo minule, na louce, jak jsme běželi, jak nás tam, jak mě tam zprc. A tak on už, to už je v pohodě. Já jsem se změnil, abych se tady kámošil, že jo? Jo, ale třeba v pravici. Tak jakože to může se, jo. Vytře kámoši. Tak jo, jak jdem? Tak pojďte dál. Fantastický bivák, jo? Děkuju. Jsem tak nevidí. No, tak tady to je. Ty jsi
jsi král, to je tvůj zámek. Ještě sedí sem, no ty Mílo, ty jsi sedí třeba tady na gauča. Jo. Zatím to... Tak ty máš jakožto princeznu. Jakou princeznu? Ty máš zámek, ne? No, tak já jsem vlastně měl šako, tvárnuké, to je princezna, to vím, že... tak většinou, jo, teda... Ale chlapi, já stejně nevěřím s tím filmem. Ale jo, teď jako, já jsem... Teď se vyděláte budku, aby se jako... někde tady vysmáli. Ježurák, na nic nesajte. Vůbec nesajte ani na ten netr. Dáme pro křupky, jo? Ani nemačkejte ten netr. Ne, nevolili bysme si je, že jo? Na co říkal, že nemám chlatat? Ten netr říkal. Pravě nebo levej. A mu dáme netr. Evže, opouštím! Co je? To, on zmizel. Musíme ho dostat na spátek. Ne, to je dobře, že zmizel. Já jsem proč? Ne, slyšel jsem vás včera, jak jsem vyšel ze zajistlíka, viděl jsem vás, jak tam kecáte. Včera. Včera, 100% je včera. Nevykecáš se z toho. Prostě, ne. Ne, no tak ho musíme dostat na spátek. Ne, se ruky na to, vole. Zradil jsi, řekl jsem, že seš kreten, vole, a vidíš tohle? Vidíš tohle? Vidíš to? Vidím. A tak to je? To dej, že? Nedám ti to, vole, to roztrhl, vole, ne, nedám ti to, vole, ne, se jdi ty pracky dolů, vole! Slyšel jsi, vole, to tady roztrhl, vole! Ty to, kurze, půjdeš sem, vole, před ksichtem ti to roztrhl, vole! Koukej, vole, půjdeš na sreč! Vole, co to? Půjdeš se na to, vole! Tak, děj si, co si... Vypadli jsme oba dva, udělej. Tam se ho nemůžeme nechat. Ne, na to ti se udělej. Ale to je ne, ne, ty jako zřednosti ze žajzl, prostě vypadli jsme oba dva. Prostě musíme ho dostat na tvář. A nebo do žaludku, vole. Do plánky hrdlo, vole. Padej, vole! Tak, na tu kombinaci si pamatuju jenom já. Nikdo jiný. Jau! Do prdela se koukat pršela na bytí, vole! Jo, konečně mají ze mě respekt. Sama toho mám uvězněnýho. Míla ten mě podrazil, prostě hned u toho je grázo. Kotlika znám jenom já, nebo to heslo. Prostě budou mít všichni ze mě respekt. Já to tady nabalím. A půjdu se projít. To musím čistit hlavu. No a teďka si neočistím, že se koná. Já měli, čau. Andar. To už se stalo? Ne, povídej. Končím s naším ochotem, takhle to nenecháme. Jak by to nešlo prostě, něco s tím musíme udělat, protože tady to jako fakt nemáme se co on dělá. Jsem mu tam kouknul třeba do toho baráku, jak šel teď pryč. Hele, to je super nápad. Normálně se mu tam toho napíchneme na počítač. A já mu zjistím IP adresu. A zjistíme to. Kdo měl ten počítač předtím? Prostě tak, protože to nezná. Hoši, já mu to jdu sebrat a přejedu a vy tam můžete být týden. Dobře, jdeme na to, pojďte, dělejte. To prdíme si, tyjo.
Já se vám pak nějak ukážu, já jdu dělat domů palačinky. Dobře. Přijďte pak na mejde. No, my se večer stavíme, co to vykajeme. Tak jo, zdar, čau, můžu se naušit. A teď mě toho, jo? Jo, čau. Čau. Hele, pozor. Co je, vole? Budu z okna jeho plásný brácha. Hele, jak se dostavím dovnitř? Mně Evža říkal, že mají... To? Párkrát nebo někdy, že mají otevřené dveře. Kde? Do dřevníku, co? Hele, tak to je. Tak se tam popíjeme pomalu a zkusíme tam tudy, ale pozor na okna, tam je jeho plásný brácha. Tak jo, jdem. Výborně. Okay. On to nebere, čekej. Prosím. No dobrý den, to je pan Ožďák. Telefonu. Prosím vás, dám takovou prosbu, my jsme zjistili, co jste měli dřív započítat, protože jsem se napomněl na vaši lampinu. Škoj oči. Přišli jsme na to, co jde za bednu a já mám takový velký problém. Nám zamluví s kamarád a potřebovali jsme vaši pomoc. Potřebujeme kód přístupovej do počítače. Jo, jo. Jestli by se nám mohl říct, jako závisí na tom život, prosím vás. Máte něco po ruce? Jo, podej tušku a papír, rychle. Moment, prosím vás. Je to určitě starší počítač z ledově. Jo, to je přesně on. Hmm. Ten kouzelná, ta kouzelná bedna. Takže a můžeme. Takže Ctrl. Ctrl. Alt. Alt. Space. Space. Shift Enter. Shift Enter. A ještě kombinaci pro výstup si napište. Jo. To je 3x Enter. Mít kód pro výstup. Escape. Třikrát Enter. Máš a Escape. Hele, hlavně hodně štěstí, chlapi, bacha na to. Takže se nám pomohl. Mějte se na skanu. Mějte na skanu. Tak, teď to myslím. Ctrl. Alt. Mezerní. Pojď, už jde. Shift. Enter. Tam mě čuměli, ty logo. Vůbec nevědí ty nápady, ani mě poznali, jako mě, kdyby mě vůbec neznali, tyjo. Ach jo. Co to je? To je Nobilu? No ty králo. Tak to jsme dobře v prdy. Já ti
filmu jsme asi. No nevím, ale komedie to asi nebude. Co tam dělají ty dva? Tak to se na ně kouknu, na tu jejich smrt teda. Tak jdem najít toho sama. Jo. Zase se mi tady z toho místa začíná stahovat svěrač, tyjo. Tak jdem, pojď. Samé! Rychle pryč, pojď. A my ještě právě, že vůbec se nemáme dobrý pocit, jako jsou tohle místa. Co to bylo? Nevím. Čau, ptáci tady máš mě. Jdem dál, jdem radši nám, pojď. Dělá, pojď se vám byla lusina. Vypadá jak nějaký bezdomovský doupě. Vidí to? No nevím. Ale jo? Ty krávo, dáš? Ty vole, tam máš šajn. Tak si ne, hlídej. Bude mi potřeba šetřit baterku, jde? Vole, teď ten. Půjdu. Hele, hej, co? Tam je! Tam je! Počkej! Líbí, co, kluci? Nevíte, víte, no jo. Já jsem tak rád. Nahoře. Hej, Samé?
Udělal jsem chybu. Pozval jsem je na jistou smrt. Prostě hotovo. Kaput. Musím něco vymyslet, ten restan měl zpráv. Nic. Musím něco udělat, fakt že jo. Vojto! Pojď sem. Takhle ti napíšu. Kód, jo? Já musím jít za klukama do filmu, abych je osvobodil. Kdybych se nevrátil do 15 minut, tak mě přibáváš zpátky, jo? Takhle tu kombinaci tady dáš, jo? Jasný? Dobře. Tak já to tam takhle... Jo, přines mi baterku ještě, prosím tě. Tak. Jo, díky. Tak za 15 minut a tady, jo? Dobře. Hodně štěstí. Děkuju, brášku. Tome? Hej! No tak, to není prdel. Tome? Já jsem vám přišel zachránit. Kde je Sam? Sam? Toho to vzalo někam. Tak ho jdem hledat. Pojď rychle, nemáme čas. Co to bylo? Baterka mě tam spadla. Ty seš vůn taky sebe. To je hluboký. Ty vole. Jdeme najít toho Sama. Ne, píčovina, baterku potřebujem. A nemáš mobil náhodou? Počkej, mobil. Jo, mám mobil. Tak jdem, to musíme jako sama. Bohe, hej. Ty vole. Slyšel jsi to? Co to bylo? Co to je? To nevím. Ty vole. Dělej, jsem tu baterku, vole! Pana vole, jsem na tebe vole, jdete za sobě. Počkej na mě. Ty vole, jsem se lek. Ty jsi tam chtěl nechat? Jo, já ne, já jsem, že ti to pohltilo, ty vole. To je jedno, máme málo času. Vojta, já jsem řekl, Vojta, nám za 15 minut vysvobodí. Máme málo času, pojď, musíme najít sama rychle, pojď, honem. Ty vole. Jsme furt někde v prděli, furt běháme někde dokola, ty vole. Máš teď někde mapu, vole? Nemám. No. Kachle, ty vole. Kam běžíme, třeba sem? Pojď. Au. Dobrý. Počkej, slyšel jsi to? Ne. Tam něco je? Ukaž to.
Co máš? Evžene! No, ne, tady je Míra, já jsem tady Evžen. Pojď, jsi v pořádku? Pojď, máme malou času. Pojď, máme malou času, žádný diskuze. Pojď hned, jdeme, vole. Pojď, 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 Ale ten Vojta kurva, ty vole. Ne, vole, ty jsi prdělí, ty vole. Proč tu tyšku asi se vrátí, vole. A kde je Tom? Už není. Ty vole. A my taky brzo nebude, víc se blíží, ty vole. Jo, tak. Pojďte, ty jsi nám zachránil všechny. Bráško, díky, máš to u mě, ty jo. A co jo. Od tebe dostanu? Já nevím, třeba počítač. Fakt? Ne, ten vyhodím. Jo, dobře, ale sám nekecal, ty jo. Dobrý dobrodružství, ne? Fakt nevěřil, ale ještě se pro mě vrátil, to bylo 15 miliard, ne? Já jsem koukou přál, že jestli tě mám nechat nebo ne, a potom jsem chtěl to drama takový, tak jsem se řekl. Taky no, jsem půlku pak přímě šesti, nerozbil trošku nebo rozbil, ale... Ale jakým jste byl jsem? O tom nechci ani mluvit, jo. Vy jo, chlapí? Ne. No, a to tady rychle zapomeneme. Dobře. Jo, hele. Jo, co dobrý, chlapci? To jo. Říkám tomu, dobrý zážitek. Tak příště jdem do... To je čo lepší, jo? To je čo lepší. Ne, příště to já už ten krám vyhodím. Ne, nevyhodíš ho. Vojto. Já ho musím vyhodit, je to nebezpečný, už s tím prostě nic se nedá dělat, ne? Nebreš, pojď, jdeme. Už jsou nějaký lepší chodby, které když jsme mohli vyhodit. Jo? No. A do jaký například? Nějaká romantika. Titanic, jo. Hele, až mu na to jsem myslím potom, já jdu domů, ty jo. Tak jo, já musím domů taky. Ale chlapi, tak... Takže tak se ujíme večer teda. No tak teda... Jde na rundu jednu. Dám si pivo jedno. Dvě. Tak dobře, já nás... Budeš s náma. Přesně. Počítáš na to. Tak jo. Tak ahoj. Tak čau, chlapi. Čau. Proč nás doprovodit? Tímto dnem to s Evžovým osudem vypadá o mnoho lépe. Může se pyšnit mnoha kamarády. Lidé už se mu nevysmívají jako dřív, nekřičí na něj, váží si ho. A kolik nápadnic teďka má, ale Evža s vší hrdostí je všechny odmítá. Kdo ví proč? Konečně vypadli. Teďka budu mít chvilku já pro sebe. Jo. Já vám dám, bož sam měli šakal. Jo. Tak si tady cvakne. No, je to lepší, jo. Já bych s tebou volka tancovat. Ty mě zrušuješ, ty jo. Jo. Tak jdu s tebou do rytmu. Tak už se narovnej, no. Jo, teď nacvakáme. Five years later on, you
Hej, tak připojím si na toho Evžu, tyjo. Evžu, tak. Píšu vás. Na toho týpka, tyjo, tady. Čau, Kubo. Čau, Kubo. Ahoj, Evžu, ahoj. Co jsi udělal s palicí?